do Huby měly být poslední závody dnešního dne a v 16 hodin na hlavním pódiu na scéně na náměstí Svobody dojde k předání šeku. Můžeme na další závod, sedla v pohodě, jdeme na to, 3, 2, 1, startujeme. Jinak tato akce nese název Oranžové kolo, je financována od nadace ČES, tak kdokoliv z vás se tady sedne na ta kola, tak samozřejmě vyjíždí peníze, které nadace ČES poté vezme a zaplatí a pošle na účet právě dvou dobročinných organizací. A připomenu, že tady dnes budeme celé odpoledne podporovat Svaz tělesně postižených, Občanské sdružení Steplic a oblastní charitu AGAPE. Jedeme v tuto chvíli druhý závod. A v tom prvním se nám podařilo v součtu najet něco přes 400, což si myslím, že za minutu není vůbec špatný výdělek. To se takovýmhle platem může dneska pochlubit. Tak čtvrt minutka do konce této jízdy. Tak teď se nám ty převody, o kterých jsem mluvil v tom minulém závodě, naprosto obrátili, tak aspoň vidíte, že obě dvě ta kola opravdu simulují průjezd reálnou trasou. Jedna vteřina, konec.